právě vyrážím na další cyklový let. Jedu teda asi nějakých 60 km to bude, protože jsem si vybral trasu tady z okraje Prahy do Berouna a zpátky, tak uvidím, kolik to bude přesně. Asi tam si dám nějakou svačinu a pojedu zpět a pak ukážu teda na mapě tu trasu, kudy jsem jel. Bude tam hodně klesání, stoupání, určitě hezký na výlet. Jo. Teď vyrážím kolem letiště, tady to asi někdo, nebo spoustu lidí tady zná tu cyklostezku, do Hostivice a pak nahoru, jo, přes Svárov a uvidíme, kudy to bohnu, ale jaro už se hlásí, takže spoustu cyklistů, kteří jezdí jenom když je teplo, což já jsem jezdil celou zimu, prosinec, leden, únor. Ona ta zima byla i docela přívětivá na tohle, protože moc často mráz velký nebyl a hodně sněhu taky nebylo, takže se dalo jezdit furt. Já jsem jezdil třeba za leden 300, za únor taky 300, 307 km. Takže to je fakt dost, si myslím, zimně. No a teď už je teda březen, ale udělám si tady pěknou výšku. Myslím si, že to bude tak na 2,5 hodinky. Tak, já se ohlásím po trase za chvilku, až budeme někde dál. Je tu pěkná lávka, s kterou vede cyklotrasa a sjez teda tam z kopce do toho Hýskova, teď v řece, tak to byl teda masakr, to byla rychlost jako bláze, nejdem dál. Po hodině a půl jsem teda v Berouně, 33,5 kilometru. Teď jsem tady na náměstí pustí a teda máme k řece, si dám jako tu sváču. Sice není sluníčko, ale je pěkně, docela teplo. Vážím teda z Berouna zpátky na Prahu, ale jinou cestou přes Loděnici. Tak uvidíme, jak to bude. A teď jsem teda vystoupil na té rehabilitační nemocnici v Berouně. Červený turistický. No teď chvilku jdu a jak se to vyšlapal, kopec teda brutální. Hurá, jedeme dál. Takže pojedu i pěkně lesní cesty. Jo, nejenom asfalt, takže to bude trošku teď pomalejší asi s tím kopcem. Takže to je masakr. Cyklový let, jak má být, terén se střídá, převýšení. Bomba. Já jsem nadšený. Věděl jsem, že Beroun je schovaný jako v dělíku kolem samý kopce, ale pokud si to člověk nemůže nebo neskusí si to vyšlápnout pěkně od toho Berouna jako nahoru, tak
pak člověk zjistí, že to je teda jako masakr, tady ty kopečky v okolí. Teď jsem vyjel teda 150 výškových metrů na pár kilometrech a snad už to chvilku stoupat nebude, rád si odpočinu. Z kopce, vystřídal extrémní sest z kopce, kde tady nějakou otáčku přes kameny radši sjíždět nebudu. No, tam je už někde silnice na Svatý Jan a já půjdu směr Hloděnice. A když už jsem teda ve Svatém Janu pod skalou, tak se můžeme jít podívat. Máme pěkně na tu velkou skálu. Takže já tady tradičně jenom běhám ten závod zimní. No jo, tam nahoře je ten kříž. A takhle na kole jsem tu ještě nikdy nebyl vlastně. Jsem to byl teda pěšky, jsme se vyšlápli až tam nahoru a na ten důl se jít podívat, tam jsou nějaké ty mašinky. Skála je to obrovská, takže Svatý Jan pod skalou doporučuji. Po trase cyklový letu určitě výborný. Já to otočím a jdu zpátky na Hloděnici. Teď slabu teda tady další stoupání, parádní. Nejlehčí převod. Je to podle dálnice D5 a vyjedu hnedle kousek před Rudnou. Takže to už je kousek domů a tímto jsem si teda užil parádní kopečky tady z Berouna směr na Prahu a tím bych zakončil teda to video. Si dám nakonec teda trasu celou, ať si může to někdo třeba taky pro inspiraci v oběd a vypadá to, že to bude teda těch 60 km a něco, takže ještě teda až budu někde doma skoro, tak tam ukážeme ty kilometry a bude to paráda. A tady je teda ten výkon, 3 hodiny a 5 minut, 60,37 tam skočilo, 19,5 průměr, no ty kopce tam byly, takže, ale bylo to super, doporučuju, ahoj. Thank you.